ми око, окови, а не харимат ми ококата. Хавно биле да взират ми ококата, затър се ми прокопал глави в целем теле. Посрали ги нецо, а поразмислил покавце по целе. Zdar lidi, tady Snakey a vidíme se dalšího fany videa, tentokrát je to ze hry Counter-Strike GO, Global Offensive. To na novější CSko, nevadí se, tady normálně se scénama, tady jsem Batman, Odpakovač, já, Snakey, Zizu a starý dobrý kámoš, komunista Hitler, Zino. A oni nevidí o tom, že to točím ví o tom jenom Fairman, točím to hlavně, protože chci, abyste viděli Zoby Rage. Já sám tuhle hru moc neumím, takže jako nevšimejte si nějaký mých playů, jo, děkuji. Tady jde hlavně o to, že Fairman tady mle píče, ona si to neumí. Já to trochu asi myslím zaslabit, bo je to fakt trochu chvíle. Aha, to má, až velké zaslabit. Posrali a hodil pukavce po celé. Zvažat pukavce! To dostaneš do držky pukavce. Co to kurva je, že pukavce? Co to je? Pelikán. Jízno, dej si jinou barvu do píči. Jízdej si žlutou, ty debile. Dobré. To se změní automaticky, kokot. Dáme si pečky. Zizu, neumíš to hrát. On se nechci nervovat, já budu v klidu. Jestli prohráte USPčko, je mi to uprdele. Fajko, proč vole, čokoládku. Perec těch repam. Aby ho nenašli, vole. Otrokáři, aby ho nenašli. Takže dávám fake adresy. Stejně ho jednou najdou, hajzlu. Iluminátor. To nějak dlouho hra dá do piči. Ani nevíš, jaký to má význam. Doufám, že to najde nějaký úplně unranket, ty vole. Takže jak já. Až umřu po hřbitě mi čelem k zemi, ať mi celý svět může políbit prdel. Ty se nech pohřbí hlavou náhodou, ať ho může každý strčit do držky. Oh, let's roll, roll. A teď bude. Let's roll. Ty vole, prosím. Podívej se na hodiny Fermena, ať víme, co očekávat. Abych nemusel řvát. 25. Stejně hodiny skill neurčuji, podle mě. Piče se hrál s 2000ovým tak borcem. A piče netrefoval nic, vole. Hrál jak bot. Nevěděl, kde je modrá, vole. No tak 2000 a 1000 není rozdíl, že jo, když tak vemeš. No je to rozdíl. Není, tak snad už od těch, vole. Ne, rozdíl je třeba, 100 a 1000 hodin, to je rozdíl obrovský. Shiniga mi to byl GSIS, vole. Proč tam jsou GSIS? To? Nejsou. Ježiš, Shinigami. Jo, ježiš, on tam fakt je, vole, to si děláš prdel. Podívejte se na jeho team. Shinigami ho si pamätám, Ne, si to nejsou oni. Nickname, a? Nickname. 19.15. Au. Čeru, já ti vole. Co to kurva je? To zastavil. On klamal. Podívejte se na svým avatar tého guziku. Co je, netrefím nic. Je proti, hej. Hej, podívejte se na ten klan Bayer na ty avatary. Podívejte se na to. Já mám lucky, kámo. 200 hodin, dva, další, taky 200, to jsou nějací primejdi nebo... A další jste špět. O, asi mou. To jsou louky. Zizu, jaký prva je proti ne. To kámo, to se děláš prdel, to jaký ki... Alexander Guzík, name Oleg, age 14, vole, moje 14, vole. Mám ti pomoct, Zizu. Já nemám aim, ty vole, mám lucky. Ty vole, nožíko. Cheater za stranu. Musíme vyhrát, kámo. Dám bacha má si mohla tam. Kde vyhrajete? Panko, víš o tom, že byl vedle tebe. The fuck, co to bylo? Vy jste byli vedle sebe, kokotí. Jo, kde zbyl mě taky? Řezíkovat.
Vol párek. Ničí bronzy. Toho, já ho netrefil, jo. Žadže! Ježi žadže, vole, špak 24. To je mrtká, vole, já ho trefil. What the fuck? Dobré, jdu na rampu. Jdem s tebou. No ten Fraps nějak blbne hrou. Jdu na rampu. Nevadí. Jdu na Ačko. Ježiš, Fanko, běž na Ačko, já si vám rampu. Já jdu na Ačko. Já jdu s Fermanem na Ačko. Já si vám rampu sám, kam běžte. Ne, já jdem zo. Já si vám rampu sám. A Izna, pošlete na outside, to se děláte v prdel. Tak já jdu outside, Izo, jdi Ačko. Ty chod radši na rampu, já jdem outside. Ok, Izo, jdi na rampu. Ježiši, neví ani kde je ramp, ne. Vím, počkej, mám. Jo, outside jeden. Ty outside půjde. Rampa. Ty jsi sepil outside, jeden. Já jsem přechek, pičo. Au, outside jdu. Prošli už nebo ne? Jo, traja. Proč jsem mi zautočil pičusu? Pracovi. Je to čisté. Stáhni to. Jsou na bombu máme, bombu. Ferme, vent, vylezu z ventu. Jde do ventu, jde do ventu. Jeden u dverí. Je ve ventu, je ve ventu. Ačko, ačko. Stěhuj ačko. Jeden je ve ventu, bacha. Jeden v trahu, ačko. Já to mrdám. Fermenu v aim. Vždy nepiču, jo. Bombu máme na Bčku. Na Bčku? Na Ačku, ten kempí při dverách. Je tady ještě jeden. Ne kempí. Čech to. Utře, jo. Ticho. Nice. Izno záda! Kde? Kde bio? Bango, bango, bango. Jsem na piči, nebyl nejlepší záčák. Nákup v demetě, proč kupujete? Nebo jsme měli kolo, maybe. Debil. Jsme měli kolo, snakey. Ticho! Ticho, pej, už v stejné pozice chodíme, běžte outside, bože. No. Easy no, že by rampa, co kurvo, ty kurvo. Čelo! Rampu jdou. Rampa hoši. Rampu. Bombu tu mám. Super. Piče, jsem je to nahitovaný, vole, jsem nestihnu, pičo. Mám lagy nějaké, nevím. Je za krabicí tam vzadu. Nice, ještě jeden je tam. A v okno je. Já nemůžu vylejzat, já nemůžu vylejzat. Je ve okně za krabicí vlevo, easy, no. Během, vidím ho. Ježiš, v parku zde tak lidi nepůjde nikdo. Tu je hráč, ale nevadí. Není. Je na Bčku, v okně. Je na Bčku a na rampě. Aha. A bombu máte na rampě. A je na Bčku poslední. Ve okně někde, nebo někde tam. Nice. Nejvíce eliminací? Lol, o to. Po. Za jednu eliminaci. Dal jsem jeden na půl, vole. Dobré, beru vy po... GGWP. Já mám lagy, kámo. Já mám lagy. A kde ty nemáš lagy, Zizo? To je mrtka, jsem koupil VIP, mě to dalo až za dvě vteřiny, co to je, kurva. Veď vidím, že máš nějaký divný ping. Zizo, nestaví to porno, vole. No 107 ping, víte, čo je nvořil ping? Sará. Doha, ty nejdeš outside? Já jdu rampu vždycky. Já rampu miluji. Smoke, nie. Smokely outside. Oni mají nákup? Outside. Už prošli nebo ne? Jo. Fakt ne, nelezuš, jak ty leze, my jsem tam chvilku poleza. Pojďte mi na Bčko pomoct. Jo, jsou tu. Pomoc! Minus šachta. Pomoc, na Bčku! Ježišmarja, už si tam máte už Bčku! Jednou jsem sejmul, klidni se, Zuzu. Za sílem a někde u vokna, nevím, jestli je mrtvý u vokna nebo zase. Jo, za sílem. Nice. Minus. Okno, poslední okno. Ježišmarja. Hoši, vole, easy na místo je podávání. V okno je, říkám, Fanko. Kurva, tak to jak je ve dveřích, vole. Hoši. Jo, sejm je nahitovaný. To si děláte prdel. Ticho!
Ticho! Ty čo tam robíš? Nice! Má riadne hity. Drž ho bozi. Tak ho mrdej! Drž ho bozi. Čekejte! Vicky, nejdou ti Bčko, debile, jsi úplně retrovaný. Drž hubu. Ten debil, on kempí v toxiku a mám... Co bude tam? Drž hubu. Debil, fakt. No. Skrý se do rampu. Vytahuje to rampu. Prosím, držte hubu. Jsi, no, tu jak věděl, že jsem tam? Ticho! Ty jsi debil. Ti, Zizu! Drž hubu. Nikdo ti tam nejde, ježišmarja! To jsou CTčka, ty kokoty, nikdo ti nemůže projít asi, když je na rampě náš. A náčku náš a venku náš. Mara, ty jsi fakt... Kamo, nevím, já tě nechápu s něký, kamo. Ne, to ne, konec, kamo. Já ho zabiju. Teď žijí ten rak. Já ho zabiju. Toxic. Ne, přestaňte, kurva. Už to znovu začíná. No, zjistí půlutné. Mrdejte na to, hejte. On mě netrefil, kamo. On mě netrefil, kamo. Potom ti baví malý cuky, nebo nervit. On mě netrefil na spavnu. Kdy tomu Zizovi dojde, že ho zabít nechce, protože nechce ban, ty vole. Ne, nezabijej ho. Ty Venek. Slyším, venek. Já to stahuju, pohlídej to tu rampu. Mhm. Prošli ti nebo ne? Jo, prošli věd, už traje asi čtyři a všetci. Nemluvte! Pojď si na to Bčko. Jsem tady, ale tak držu budíky. Šachta minus. Já! Do piče, já se posral! Jeden nahitovaný v šachtě, jeden dostal minus. Je to na Bčku. Ticho. Nice. Dupli ti tam. Máte bombu nebo ne? Šachta. No i tam permne. Hodí tam granát? Hoď. Za venta má. Nice. Bombu máme ve ventu, jo? Poslední bude sejubat, tam mají prach. Měli nákup? Nevím. Jo, měli. Nebudu mít prachlaši kola. Kolika lachy? Ticho, ne. Ne, nepočil. Kde je? Mluvte. Spotujte. Kde je, Fermene? Kde jsem rozstřeloval dveře. Zizu, bacha! Dopleť tam! Tak ten hrák netrolil, jo. Kámo! Teď, já trolil teď, já vím, já jsem teďka trolil, kam to bylo jako včera jsem taky chtěl Fermana podtrolit, tak, a on tam pak nebo byl. Jo, okej, jo, jak chceš? Přestaňte. Koukej, co jsem vzal, koukej, hlavu, jo. Jo. Přestaňte. Řekni se ještě, Panko bys znal, ale ty jsi ty stejný pozice. Já nevím, ale jsi úplně jednutý. Babéčko, ta Ačko! Je tam Fermona, nice. Já to jdu na krytou rampu, jo, prosím, já jdu na Ačko. Fermona, já musím přihazovat zbraně, když chodím, ty vole. Pro ráž, teda. Je tam jeden, Fermona, je tam jeden, modrý. Viděl jsem nohu. Flashoval to. Nice, beru ti modrou. Jízdo nemá jednoho na rampě. Já mu jdu pomoct Seasonovi na rampu, jo, Fermane, tak si to pokrýš. Víš, že jsem se zajebal. To asi outside, bro. Seasono, ty chodíš jak bot, ty vole. Ty ho nevytahuj je, kurva. Venku je. Fonko, jak jsi se nemohl všimnout? Viděl, já jsem dolů. On šel na Bčko. Musím pomoct, má málo HP. Šel doleva tady, Fermane, Fonko. Je v tunelu, někde v catwalku. Zizu, on byl, vole, na rampě, ty dement. Kde? Ty vole, má se Rádio. Rašně toho tam, vole. Jak to, že máš nejvíce eliminací do piči, zabiju 3. Já jsem dal 3, vole. Aha, to dorazil někde.
Ježiš, to je debil, já už přes... Já už normálně nevím, ale já jdu sundat. Hoši, já žiju už... Já ne, už žiju pět kol, vole. Čum, Snake, já mám furt tu ČZ tu z druhého kola. No tak to teďka mít nebudeš. No a mě vypadly sluchátka! Ježišmarja, neslyším! Kurva, rychle napojit. Ne, rychle. Nice. Počko, ale má ty open source sluchátka, že je open hardware sluchátka. Bečko, jdu bečko. Smokoval to. To je konec to. Bombu tu máme. To neznamená, že musíme jít všetci na rampě. No, neznamená, no. Kam mám to jenom? No. Bacha za stěnou. Na outsideu jsou dva. Rest moment near the most. Make a countless dva na outsideu. Uní, kurva. Nebreč. Ticho, pičo. Nice. Okno, dole? Ne, hore. To tu fóna z oběh? Mhm. Ten dva outside. Ty no, neposloucháš, kamo. Tak outside není tete spawn a heaven. To co tam robíš? Ja, flim, ja. Geil. Easy, no? Ty dá, kačko, někdo? Vyžíš se všech nádržních, jak odpalují se tečka? Mhm. Co v nich je? Cyklon! Cyklon, já. Co to je cyklon? To je ten prý, co se použil proti dělu. Uhni, ježiš, chod! Nožem dobře, pojď se zastane! Kurva, to miluju, když jsi... Super. Bude do toho rašovat mrda tam. Co je, ty debile? Ty svýpem tam. To blabě, jo. Tak je... Jakože je s kolenom, mi tam zahvazal. Co zmizíš, reku? To je zas na Bčku, ten debil. Krýta, jde moře. Kde jsou? Já nevím, skáde jsem dostal. Douk na catwall, tak drž to hubu teďka, drž to huby, prosím. Marshmallow neboli. Jaký marshmallow? Ticho. Main. Ticho. Mainu jsou? Prosím, jo. Ticho. Mahity. Ticho. Jdou Ačko asi, jeden je zabil na Ačku, jo. Dobrý, ticho. Snakey, to jsou zas ty tvoje pičo, na Bčko, že? Ježiš, Bombu tu mám. Do tam. Ticho. Bacha, jeden se jde z horné dvere. Ticho. Se otoč. Kde se nám půjde za chvíli? Jsem Ch- já. Snakey, krýmy to. No, pokusím se. Je tady, ticho. Jaký ty tvoje pohyb? Neumrchy. Nice. Mrtka pojebaná, bronzat. Takže to se fakt ticho, hráči fanko. Nebrač. Ticho. 20 vteřin, Snakey, nesmíš pustit. Jsou tam dva. Nestíhám. Co mám dělat, že tam mám vypo, ty vole, a iš... OK, to střehnal, ty zmrde. To střehnal. A kamo, chápeš, to říkám ti ještě před dvouma vteřinama, hraj na čas, že tam jsou dva, ne, on tam... Já to kempím, ty dement, já to kempím, ale z jedné strany mi vypadá a z druhé AKčko, jak to mám dělat? Oba dva byli u mě, Snakey. Vypo bylo u mě, vypo mi šlo... Snakey, já tě nikdy nepochopím, ty piče. Ty prostě, oni jsou v lobby a ty stavuješ na Bčko. Proč kupeš vypo, easy? Ty jdeš tu na Ačku, ty jsi čvák, vole, no brain, piče. Ticho. Proč pičo? Outside. Já jdu na outside pomoct, ty jsi jenom poradit se tady, ne. Běž na rampu, já jim ty, já je vyměnu tu rampu. A Snakey na Bčku. Já jsem tady. Bude to už. Co? No. Bomba venku, máme bombu venku.
ty vole, ty je na střeše, je na střeše, nevím jak se to jmenuje, security, nebo tak tam. Co? Nad tebou je parku, nad tebou. Nevím. Ty vole, skoro jsem ho mal, ježiš, s USPčkom. Kde je? Bacha, parku, vylez, vylez parku. Už tam není, už tam není. Není, není. Za, za mainem je, za mainem. Za tebou, parku. To mě se buglo, já jsem si chtěl dát AWP a USPčku mi to dal. Hej, parku, můžeš vylízt, ty. Lo, to si děláš prdel. Já jsem věděl. Jsou profi díry. Já mám kamo lagy prostě, já jsem se díval na video před. A určitě tím to bude, no, Fermen. Já jdu, easy, no nekupuj vipov, prosím tě, díky. Já nekupujem. Měl si koupit nějakou PDV, měl si koupit nebo nějakou PDV. Říká se tomu mapa a otázníčky a červené tečky. Hej, Zu, jsem slyšel, že to prej neumíš hrát, vole. Je tam ty bluzerantu, raku, prdelí. Jo, potaháš mi ho, no, no, potaháš, no, jo. Nezabíš, vole, nic, čuráku. Main. Outside. Kdo byl v mainu, vole? Ticho. Prošli, prošli ti už nebo ne? No už dopadli. Kde? No vonku, procházejí. Jsou v šachtě. Kdy jsi normálně demen? Ano, na CT spávám, jak tam vidím. I see you! Na střeše, na střeše! Minus šachta. Jo, proč jde mi vonku, outside. Outside, nice, Farko. Kde? Venku, jeden, venku, venku, za červeným. Je nahitovaný. Tenku. Bacha, bude tam pojde smoke. Nice. Wow. Teďka půjdu asi rampu, uvidíme. Já jdu na rampu. Sneaky vás tahá, bitches. Easy no, když půjdeš se mnou rampu, kupuj vždycky tevinu nebo něco s velkýma nápadama. Fermene, pošleš mi pak tvůj karambit. Protože oni vždycky kamo hází smoky na ty ráše a ty potřebuješ hodně nápojů na děrování prostě a rychleji. To je dobré. No nevím, já se čák koup, vole. Na tebe koupím praseč. Kurva. Nejdou rampu. Bčko, Bčko. Ke Bčko! Teda Ačko do píči, Ačko. Unima, jo. Nechod tam ještě, nechod tam. Vyhantí ty zase kýry, čuráci. Jsou tu. Přes smoke. Jeden skočil do šachty, jeden ve ventu. Běž. Nice park. Ty vole, je dole na Bčku, ve dveří, kde do okna na Bčku. Je sám, naběhni tam na něm, na něj. Okna je, v té místnosti. LOL. To mi dal za hlavu, je bílo. Mém augem, píšu. Vemte mi vypo, vem mi vypo, parku, vem mi vypo. Kde? Před oknem, ježišmarja. Tady, nahoře. Ok, beru vypo. Jsi tu máš 16 litrů a chceš burit, vole. Merda to ty, kamo já moc hantím killy teďka a nechci chtítat tohle. Ale taháš na! Já jsem ho chtěl vyknifat, když on byl v rohu. Zizu, já mu do dveří naběh snipem, bo. Já jdu outside. Oh, knife, crap. Alright. Jestli někdo na rampu místo mě, díky. Nímám. Gasi, logicky, panku, půjde rampu. Bečko. Rampa? Jo. Kamo, nejsem, jdou rampu. Všichni tam jsou? Jo. Skoro všetci. Jak skoro všetci, jo, piče, kde počítají. Bčko. Dole jsou. Lo, to si děláš prdel, co by on dal. Oni jsou skoro všetci na rampě. Ježiš, jasné! Na rampě. Máš vypo... Dva.
tam máš jednoho parku. Však tě máš vypo, jestli chceš. Vlevo byl, aha. Víš mu pomoc! Lol. Tam má jednoho, ježiš, ty vole. Však tady tam, farme, nebacha, bude tam. Lol. Hraje to na čas, počkej, se až bude plantovat, uslyšíš to. Ticho, Snakey. Nesmí to dát, Fermene. Ticho, nemluvte teďka. Máme bombu? Slyším o Vementu. Ticho. On to ví. Ježiš, takhle se nekryjou venty firmy. Kde se tam vzal? Z druhé venty, že by do Číny, máš tam něco jiného? Jdem vypo. Já jdu venek, jo? To je nechali zase ale... Fermy nekup mi. Sám si kup, kurva. Párku kup mi, Zizu kup mi. Vymrdám ti kokota, dej mi. Já budu mít dígla, nemám peníze. Já nechám, jak nemůžeš mít peníze, piča, to je. Tak vole. Ty vole, tady úplně, i znovu laguje. Já mám vole od třetího kola 16 000, bude už. Ne asi. Zase rampa. Ne. To je outside. No. Vy to stahujete, ale kryj ty rampu. Outside. To zase stahujete, kurva. Prošli Zizu je, na bečku? Prošel jeden, mám pocit. Na main, kámo, nevím. Bacha na main. Jo, bacha, jsou tam další. Main? Jo. Bacha na catwalk, jeden byl catwalk. Je tam, jsou tam dva na catwalku, jsou tam dva na catwalku. Nice easy, ne? Za dveřma. Mám 60 HP, no jeme. Poslední jedné, no. Byl někde na Bčku. Ok, ten byl v catwalku, ten mi nahytoval. Já mám lagy, já ti říkám, že prostě... Easy no má hodně. Zase ty máš 30 ping, vole. Já mám lagy, ale... Kvíce mi kampu, ale... Šakta! Dupl v šachtě, dupli. Surprise, motherfucker! I know, motherfucker. I gonna fuck Helena, motherfucker. Musíme vyhrát kokový kolo, hoši. Koko kolo ještě musíme vyhrát? Pět kolo. Kde je teda dvě? Jedno? Pět. Nevím, dvě, říkám. Choď no, že mi zino! Blokujte ho, blokujte ho! Nejde, že je vcaj. Debil, řekne čurák. No, a ti utíku. Uhni, zino, do píči sem chodím já. Outside, připrav se. Tam si měl bejt ty. Dva já, ty kokos. Debile. Všetky na rampe, ty kokos. Kam jdu? Ty jsi debil, zino! Píča tam mraz, kam lezu já! Maj vypo, ty jsi... Ne, já to mrdám už, míří ti tam raku. Na vypo, zakrát... Ticho! Blbeče, do píči mi tam musí líst. Aha, oni jsou už rovno tu. Ne, zabili nás na rampě, nebudou na Bčku. Běžte, Snakey, pomalu, píčo. Je tam, pořád vypo. Dobr, běžte, zabil pane Kino, tak běžte pomalu. Fermene jsou na Bčku. Nechoď tam. Na Bčko. Jsou na rampě? Na Bčko. Uhni, kurva, s tou tvojí parou pomrdenou. Prej parou. Snakey pěkný gulomet. Je, yeah, sorry. Dobré, pojď sem. Kde zabil? Jen do nice. Kde? Tady okny hore. Od rampu. Rak mě neumí pokrýt samozřejmě. Máš ho na rampě posledního. Na rampě. Defuzuj, defuzuj! Na rampě, zabijte ho.
Dělej! Ty kola. It's my life, bitches. Surprise, motherfuckers. Ježiš, řekne poslední, kurva, tak. Aha, he's in our slash, he's in our slash, he's in our slash. Okay. Outside. Ne, raš Ačko. Outside. Ačko. Vestia, outside. Ačko nedáš, vole. No, do Ačko ti nezájem. Ježiš, Ačko nedáš s Glockem, ty vole, proti bezpečí. Gačo, kupuješ CZ tu, ty. Houzáku. No. Fakt CZ a v prvom kole, bože. Za moc. Napište jim potom last round knife, že dáme. No určitě, a viděla jiná nás povede. Je tam na červeno, ne, ne, tohle má. Ačko, vole, co to? Prázdne Ačko, jestli chcete, pojďte. Dajte mi bombu. Pojďte Ačko. Heaven byl jeden. Je na Heavenu. Já vím. Heavenu. Pojďte Ačko! Dima. Heaven. Plan. Vidím. Heaven jeden. Jo, oho, co mi dal? Heaven je. Heaven. Už je na ochozu. Je na ochozu, firmy nevzádu víc. Běž mu dát. Ne tam, sneaky, to je balko. Ochoz. Už je mrtvej. Tam je dole. To si děláš prdel. Dvanáčku jsou. Bacha, už šachtě, je v šachtě, Kde to je plentnuté? No nevím. Na Bčku. Kempni to. Běž, Fermene, nejsou v šachtě. Oh, keď nevím, kde to je plentnuté. V šachtě, vlevo, běž, Fermene, tam vzadu je, dělej. Nice. Lol. Last, okay, to dá to. Okno, nice. Neky ty nedaj do piči, já tu jsem zpěra kapitán do piči. Jaaa. Yeah. Bude radit nějaký poslední 11-9, to co je? Těžké brakovnice. Tak nová school. Pojďte knife, čuráce. Nejdu knife. Okej, okay, napište jim knife. Já jim to napsal. Pojďte knife. Pojďte fakt knife, hoši, pojďte knife. Permene, prosím knife. No oni vás pozabijají. No uvidíme. Uvidíme, fanko, pojďte tak z prdela, když tak... Debile knife, jedno dáme jim, ježiš, pojďte knifey, když to jsou úplně loseries. A jedno kolo, když tak se nestaneš prohrát, vole. Hala, už jdem knifovat, hala, už jdem. Potem hajzle. Máme po... Chcete vidět ty magiu? To vidím ty jejich knifey. Debile, ty jsi kukot. To vidím ty jejich knifey. Ty jsi kripl, oni knifuje, si oni střílejí hajzly, jo. Fermene, ty jsi kokot. Ježiš. Oni po mě začali střílejí. Ty jsi debil, Fermene. Máš jít s knifem, ne ze zbraní po brečku. Potom se nediv. Learn to play na zbraní. Já jsem jich tam střílel, jako jsem jich viděl, takže... To je debil, ten fakt. Ne, to je debil, ale všechno. Pokud vám líbilo, zpětáte like a odběr. Děkuji a hlaču s váma. Bia, pěkně.